Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na druhý díl Sapkovského série o Zaklínačovi, na povídkový soubor Meč osudu. Budu předpokládat, že už jste knihu četli, takže budou spoilery a nejspíš občas odkážu i k ději z navazujících románů. A já vím, že jsem posledně říkal, že ostatní epizody o Zaklínačovi už budeme dávat za paywall, aby se nám z toho nestal tady Zaklínačský kanál, jenže já jsem prostě nemohl jinak, protože jak jsem si tu knihu znova přečetl a připomněl jsem si, jak moc ji mám rád, tak jsem prostě neodolal nutkání podělit se o své dojmy s nějakým větším množstvím lidí. Ale zbytek videí už vážně bude jenom na Patreonu a Hero Hero. A druhý důvod, proč to nakonec dávám sem, je ten, že se mi u posledního videa sešlo fakt hodně zajímavých a informovaných i informativních komentářů. Když by to tak vypadalo taky u videí o klasické literatuře. A dozvěděl jsem se několik zajímavých informací, které by mě samotného z různých důvodů nenapadly. Hlavně proto, že neumím číst polsky a chtěl jsem to takhle ex post aspoň zmínit i v tomhle videu. A udělám to velice podobně, jako když jsem dělal video na první knížku, na Poslední přání, tedy budu procházet knihu povídku od povídky a budu jen upozorňovat na některé věci, kterých jsem si všiml. Ovšem, pokud na mě tahle má druhá pečlivá četba zanechala nějaký hlavní celkový dojem, tak když jsem říkal, že hlavní funkcí Posledního přání bylo uvedení čtenáře do Zaklínačova fikčního světa, tak u druhé knížky byl můj nejvýraznější pocit ten, že kniha slouží už jako přechod mezi první ryze povídkovou knížkou a mezi navazující románovou sérií. Takže na doklad téhle teze se budu soustředit asi především. A tady kniha začíná celkem známou a oblíbenou povídkou Hranice možností, byla i sfilmovaná Netflixem, kde se setkáváme se Zlatým drakem, kterého dokonce i Geralt a Yennefer považují za mytické stvoření. A setkáme se taky s několika postavami, které budou později důležité i v románech, jmenovitě trpaslík Jarpen, a především slouží povídka jako uvedení do situace mezi Geraltem a Yennefer. Protože zatímco v románech už tvoří v podstatě ustálený pár, i když jejich love story je upozaděna na úkor příběhu Cyrily, ale v Meči osudu tvoří budování jejich vztahu jednu ze základních linií, propojujících ne všechny, ale některé povídky, především z úvodu té knížky. Ale tedy alespoň minutové shrnutí povídky, Hranice možností, takže v horách na severu se objeví zelený drak, několik skupinek žoldáků či čarodějníků, včetně Yennefer, se vydává na jeho lov, aby se zavděčilo místnímu králi. S tím, že samozřejmě všichni mají i své různé vlastní postranní úmysly. A Geralt se k výpravě přidá, po boku rytíře Borcha Třikavky a jeho dvou bodyguardek, ovšem nikoli s úmyslem draka zabít, to Geralt nechce, ale spíš to bere jako příležitost promluvit si s Yennefer. Protože, jak se dozvíme, už nějaký čas spolu nejsou a rozešli se za dost dramatických okolností. A po různých událostech se ukáže, že rytíř Borch je ve skutečnosti zlatý drak, který na sebe jenom vzal podobu člověka a zabrání žoldákům a královi zabít zeleného draka a Geraltovi a Yennefer předpoví, že jejich snaha je marná. Tedy, že spolu nebudou žít šťastně a Yennefer nikdy nebude mít dítě. Na tomhle je mimochodem zajímavé, že jakkoliv je zlatý drak líčený jako extrémně mocný tvor, tak v tomhle nakonec nemá tak docela pravdu, že? Jak asi víme. A dále, pokud jde o nějaké zajímavosti, které se objevují tady a táhnou se všemi dalšími povídkami, tak když to začnu zcela formálně, tak v první řadě jsem si všiml, že začátek povídky je opět jedinou její částí, kterou nevidíme z pohledu Geralta. No, stejně jako v první knize, vykročí Geralt na scénu až později, po krátkém úvodu, a nahlížíme ho očima jiných postav. V tomhle případě vesničanu. V první knize ho zase nejdřív spatřil hospodský ve Vizimě. A ten ho bere jako cizince. Tady ke Geraltovi zase odkážu metonymí Bělovlasí. Takže opět nám to vytváří jakoby dojem, že Zaklínač je pro nás někdo neznámý. A opět mimochodem ještě k té metonymy Bělovlasí. Tak metonymická odkazování postavám, to je pro celou sérii typické. A je celkem zajímavé, že se jedná o postup, který se užíval, který byl nějak jako, jak to říct, typický pro hlavně literární realismus. A tím myslím tradiční literární realismus 19. století. A teďka už budu vloženě spekulovat, ale někdo mi do komentářů psal, že Sapkovsky se stylem vyloženě hlásí k Šinkievičovi. Že jako má na tom založený ten styl. A já to opět nedokážu posoudit, že nečtu polsky, ale hádám, že tedy realista Šinkievič nejspíš metonymická označování postav taky používal dost hojně, zcela v duchu dobového diskurzu. To se vždycky ukazuje na té kabelce Anny Kareniny, že jo? Že prostě to je ta její metonymie. Každopádně, pokud budete třeba někdy v nejbližší době Zaklínače číst, můžete zkusit věnovat větší pozornost tedy těm charakteristikám.
Viz třeba stará dobrá vůně šeříku a angreštu, která se nám táhne celou ságou a další. A dále se i zde objevuje ta podle mě trošku přehnaná snaha o to nacpat do textu co možná nejčastěji fráze z názvu povídky. V tomhle případě fráze hranice možností se v povídce objeví snad 20krát. A často ji navíc užívají postavy i nezávisle na sobě. Takže to není tak, že by se jako odpovídali stejnou frází. A osobně mi přijde, že v téhle povídce to Sapkovsky dotáhl do největšího extrému a místy to působilo aspoň na mě až trapně, jako příliš nuceně. No tady pro zajímavost jenom cituji z jednoho odstavce, tuším hnedka z druhé kapitoly, tu scénu, kdy se Geralt a Borch baví o mýtech a pohádkách. Mimochodem, Geralt má definice mýtu, tedy je celkem zajímavá sama o sobě. Ale teď mě jde vážně o to nadužívání fráze z názvu povídky. Cituji. Přesto jsem přesvědčen, že každá legenda a každý mýtus mají své kořeny. A ty odněkud vyrůstají. Vyrůstají, přisvědčil Geralt. Nejčastěji ze snů tužeb a fantazie, z víry, že neexistuje hranice možností, anebo náhody. Konec jednoho značí počátek druhého a není žádné hranice možností. Přinejmenším příroda je nezná. Jenom v legendách může přetrvat to, co v přírodě přežít nikdy nemůže. Pouze pověsti a báje neznají hranice možností. Konec citace a tak dál. A mimochodem, tady ta citace obsahovala také ještě další důležitý motiv, typický pro celou sérii, a sice polemiku s možnostmi příběhu, s možnostmi vyprávění. Především tedy lidových bájí či pohádek. Zatímco první kniha série je vyloženě sbírkou parodií různých klasických pohádkových textů, ve druhé knize tenhle motiv ustupuje, jakkoliv je stále přítomný. A s pohádkami autor už ani vlastně nepolemizuje, už jenom nepřímo tím, že je paroduje. Ale vyloženě se o nich v různých variacích vyjadřují i postavy příběhu. Zde právě Geralt, který jim přisuzuje zdroj v lidské představivosti a dává je do kontrastu s některými neporušitelnými pravidly přírody. Opět to se tam zase ještě bude vracet, ten motiv té kritiky příběhu nebo pohádek. A tady to mimochodem je ještě taková trošku meta-ironie, když sám Geralt žije ve vyloženě pohádkovém či alespoň fantastickém světě. Ale zároveň to není až tak moc do očí bící, když Sapkovsky velice okatě dává najevo, že ve skutečnosti píše knihu reflektující současnou společnost, nikoliv jen středověkou fantazii. A tady to přímé odkazování na reálný svět je tu navíc zdůrazněné i tím, aspoň v téhle povídce, že trpaslík Jarpen, pokud se nepletu, tak vůbec poprvé v celé sérii zmíní pogromy, které pořádají lidi na nelidi. O tom, myslím, v první knize moc řeč nebyla. Nemluvě o postavě čaroděje Dorgreje, nebo jak se jmenuje, který se tam producíruje se svými teoriemi, které nejspíš mají reflektovat, nevím, jestli Darwina nebo vůbec nějaké zákony přírody, ale mluví o rovnováze mezi druhy a přirozenými nepřáteli a přichází se zajímavou předpovědí, která se sice odráží i v žitém světě, když dneska už spíše tedy v naší minulosti. Aspoň zůstaneme-li v evropském prostoru. Taky pro zajímavost cituje. Víš, Jennifer, nechtěl bych se dožít doby, kdy se uskuteční tvoje myšlenky o panování člověka nad světem. A kdy ty a tobě podobní zaujmete v přírodě místo, které vám, jak se domníváš, náleží. Naštěstí k tomu nikdy nedojde. Dříve se pozabijíte navzájem, otrávíte se a pochcípáte na mor a tyfus. Protože nikoliv draci, ale špína a vši ohrožují ta vaše skvělá města. V nich sice rodí ženy každý rok, leč stěží jeden novorozenec z 10 přežívá prvních 10 dní. Ovšem, Jennifer, plodnost a zase plodnost. Pusť se má milá radši taky do rození dětí. Konec citace. Zároveň bych ještě na závěr k téhle povídce chtěl říct, že je to podle mě Sapkovsky na vrcholu svých sil. Tedy, že podle mě je prostě fakt, že mu sedí lépe povídkový žánr, než rozsáhlejší románová forma. A že do povídky hranice možností dokázal dostat všechno to, co mu jde nejlépe. Tedy v první řadě chytré dialogy, těch je tam spousta. Dále zmiňované odkazy na aktuální svět, jakousi nepohádkovou syrovost, surovost, ovšem kombinovanou i s humorem. Což je patrné podle mě nejvíc v té scéně, kdy Geralt a Yennefer visí na laně nad propastí a ti lovci a žoldáci nad nimi se radí, jak to udělat, aby zachránili Geralta a nemuseli zachraňovat Yennefer. Dále typické nečekané odhalování charakterů postav, opět v téhle povídce i obecně u Sapkovského, tedy že ve zmíněné scéně nakonec Geralta a Jen zachrání ten fanatický rytíř Eik, jehož stvárnění v seriálu od Netflixu mimochodem je naprosto skandální, ale tedy že je zachrání on, který je vůči němu nepřátelský a ne ti trpaslíci nebo žoldáci, který se kamarádí s Geraltem. No a nebo třeba i to, že v závěru zjistíme, že ten mladíčký král, který celou dobu nepromluvil, mluvil za něj jenom ten jeho rádce, takže má mnohem víc rozumu než většina dospělých v jeho doprovodu. A poslední, co chci zmínit, je humor. Jde především scéna, kdy má Yennefer popálené ruce, takže musí metat kletby po těch vidlácích nohama,
tak tato scéna je pro nedostatek lepších výrazů naprosto hilarious. Cituji. Zakletí vržené nohou se čarodějci nevydařilo přesně podle jejich představ. První povoz se vším, co se na něm nacházelo, prostě jen změnil barvu na pampeliškově růžovou, aniž by si toho osazenstvo v bojovém zápalu vůbec všimlo. Zneškodit následující si je podařilo lépe. Všichni, kdož na něm jeli, se proměnili v obrovské, nohaté žáby, které s ohlušujícím kvákáním odskákaly na všechny strany. Nikým neřízený vůz se převrátil a roztříštěl na kusy. Splašení koně se hnali pryč, vlekouc za sebou ulomenou oj. Yennefer, už jen z čiré pomstichtivosti, dále mávala nohou a křičela nová a nová zaklínadla, jimiž měnila holopolany na želvy, husy, plameňáky a pruhovaná prasata. Konec citace. Tohle se, myslím, do toho seriálového stvárnění nedostalo. No, další povídka se jmenuje Střípek ledu. A tu jsem si jako jedinou z téhle knížky vůbec nepamatoval ze svého prvního čtení. A to přesto, že je zde poprvé zmínka o legendárním vycpaném jednorožci. A je to jedna z těch povídek, jejichž primární účel je další budování vztahu mezi Geraltem a Yennefer. A to má společné s hranicemi možností. I když tam se toho stane přeci jen o dost víc. A jedná se zde ve zkratce o to, že Yennefer se rozhoduje mezi Geraltem a místním čarodějem Istridem. Takže zaklínač a čaroděj se rozhodnou vyřešit to duelem. A aby tomu Yennefer zabránila, pošle oběma zprávu, že se s nima na dobro rozchází. To je možná efektivní v rámci té jedné povídky, ale pro celkovou výstavbu daného fikčního světa to nemá moc velký význam. Pokud se já pamatuju a pokud mi něco neuniklo, protože myslím, že ten Istrid už tam potom žádnou velkou roli nehraje. Možná se pletu. No ale pokud jde o nějakou druhou, třetí nebo jakoukoliv jinou hlubší rovinu vyprávění, tam už je toho o dost víc než na tom povrchu. A začnu tím, že opět zmíním odkaz na pohádky z reálného světa. Protože, jak napovídá už název povídky, odkazujeme na Zimní královnu. Hanse Christiana Andersena. A nejde jen o to, že Yennefer tam na začátku převypráví podobný příběh z jejího vlastního světa. Ale propojení mezi oběma texty je hlubší. Vrátím se k tomu, ale fanoušci her taky asi ocení, že Yennefer zmíní, že ta legenda o Zimní královně je vlastně metaforou skutečného jevu zvaného Divoký hon. Ale ten opět začne mít důležitější roli až v románech. Zajímavější je to, že jak povídky postupují, tak stále více sledujeme, jak Geraltem zmítají emoce. Ve druhé knize už je to naprosto jasné a přiznané a není pochyb o tom, že ty povídačky o bezcitných zaklínačích jsou smyšlené, i když jim věří i vzdělané postavy toho světa, včetně našeho magiče Istrida. No a ve videu o posledním přání jsem zmiňoval to, že vypravěč nám sice částečně umožňuje nahlížet do Geraltova nitra, ale spíše než konkrétní myšlenky vidíme jeho pocity nebo věmy. No, nejčastěji něco ve smyslu, že mu bylo horko, měl stížený výhled. Věděl, že jeho protivník se při šermu nějak pohne a podobné věci na ten způsob. No, v čem v celé druhé knize a najmě v povídce Střípek ledu už se tohle mění. Jo, a vypravěč otevřeně popisuje Geraltovy myšlenky i jeho emoce. A zcela dominantní emocí téhle povídky je Geraltův odpor. Jo, pocit hnusu, znechucení a podobné negativní pocity. A tohle je zajímavé hlavně ze dvou důvodů. První kontrast mezi městem, kde se povídka odehrává, tedy městem s krásným poetickým elfským názvem, který ale vůbec neodpovídá té špinavé a skorumpované realitě současné podoby města. Jo, jenom pro zajímavost, první tři kapitoly začínají následujícími výrazy. Zdechlá ovce, smrdíš Geralte a to město mu nedělalo dobře. Jo. A ještě pro ilustraci toho, jak se Geralt vzteká v téhle povídce, cituji pokračování začátku třetí kapitoly, tedy po tom, co řekne, že to město mu nedělalo dobře. Hned od rána mu všechno kazalo náladu. Uvádělo ho do smutku a vyvolávalo hněv. Všechno. Zlobilo ho, že zaspal. Čím se zítra stalo dopoledne. Vztekalo ho, že Yennefer zmizela dřív, než se probudil. Tedy smutek, vyvolávalo hněv, vztekalo ho, zlobilo ho a tak podobně. Ve dvou větách. No, ale abych se tedy konečně dokopal k vazbě mezi Andersenovou pohádkou a Sapkovského povídkou. Jo, protože já jsem se nejdřív říkal, že tam odkaz na příběh o ledové královně dal Sapkovský spíš jenom ze zvyku. Podobně jako napasoval příběh o Sněhurce na Renfri v první knize, v povídce Menší zlo. Ale pak mi došlo, že tady je to mnohem komplikovanější, když vezmeme v úvahu to, co jsem dosud říkal o těch negativních emocích. Dobře, v první řadě se nabízí hledání paralel mezi jmény protagonistů. No, tedy mezi Geraltem a Gardou, ale tam asi nevyhrabeme nic víc než nějakou zajímavost. Důležitější je ale to, že úlomek zrcadla v Andersenově pohádce nezpůsobí to, že by Kai zcela přišel o emoce, tak je to podávané jen v některých zjednodušených moderních adaptacích. Ale v původní verzi od Andersena se stane to, že Kai emoce cítí, ovšem pouze ten negativní. No, odpor, hnus, pohrdání, jinými slovy to též, co cítí v danou chvíli Geralt. Jo. Ale i kdybychom zkusili pracovat s tím, že Kai emoce nemá,
že jsou mu pocity hnusu jenom podsouvané tím zlým kouzlem, došlo by mezi oběma texty k dalšímu zajímavému obratu. Kdyby se obě postavy ocitly v pozici, která je pro ně do nějaké míry nepřirozená. Tedy, že malý kluk, který by měl být přeplněný emocemi a věmi, je téměř kompletně apatický a bezcitný, zatímco zaklínač, od kterého se jistá apatie a bezcitnost očekávají, tak ten naopak přetéká emocemi. Takže to je malé upozornění na intertextuální vazby, které nejspíš někomu z vás třeba mohly uniknout. Mně při prvním čtení určitě unikly. A poslední věc, kterou z téhle povídky zmíním, je už jen maličký detail. Že u první povídky jsem řekl, že trpaslík jen úplně mimochodem zmíní pogromy, pořádané na nelidi. A taky ve druhé povídce, opět jen tak mimochodem, spolu s Geraltem zahlédneme nápis, někde na sloupu, Elfové do rezervací. Tedy další drobný posun k tématu šovinismu a rasismu, které bude postupně nabývat na závažnosti a zároveň samozřejmě další očividný odkaz na náš žitý svět a historický problém útlaku severoamerických indiánů evropskými kolonizátory. Já říkám, zatím jsou to jen náznaky, ale postupně začne přituhovat. Čímž se mimochodem dostáváme ke třetí povídce, nazvané Věčný oheň. A ta se odehrává v centru rasismu a předsudku ve městě Novigrad, které má opět celkem ironické přízvisko Svobodné město. A tím je sice myšlené to, že je to nejspíš paralela středověkých kubeckých republik a přímo nespadá pod žádného krále. Nicméně svoboda se tam projevuje mimo jiné tím, že na náměstích s oblibou upalují všechny možné nelidi. A co si budeme povídat, předsudky vůči nelidem jsou centrálním tématem povídky. Protože sledujeme takzvaného měňavce jménem Dudu, tedy tvora, který se dokáže proměnit v jakéhokoliv jiného živého tvora. A on v přestrojení za půlčíka Danteho rozjede extrémně úspěšný biznes a vyklube se z něj geniální podnikatel a zároveň i vlastně dobrý člověk, respektive dobrý měňavec. Zároveň to první povídka, ve které hraje výraznější roli Půlčík. Stejně jako v případě prvního dílu a Elfů či trpasliku, i tady se nemůžu ubránit té poznámce, že Půlčíci jsou sice po všech směrech Tolkienovští, ale Sapkovský se za každou cenu snažil ukázat, že rozhodně nejsou Tolkienovští. Tady především tím, že je ukazuje jako hodně cynické a mnohem více akční, než jak je tomu ve Středozemi, ale prostě jsou to úplně klasický hobiti. Na tom ale celkem nezáleží. Na čem ale záleží, je to, že Geralt v téhle povídce hraje zřejmě nejmenší roli ze všech textů série. S výjimkou prologu, odehrávajícího se před jeho narozením. Tedy, že Geralt tady nic moc neřeší. Funguje spíš v roli svědka, který tak jako napůl pobaveně rozplétá tu komedii omylu, která se rozehrála kolem měňavce, beroucího na sebe podoby různých lidí a budujícího obchodní impérium. Co je ale v kontrastu k faktu, že Geralt má v povídce jenom vedlejší roli, je to, že vůbec poprvé prezentuje vypravěč jeho myšlenky formou vnitřního monologu vyloženě. Pokud si nepamatujete, co je vnitřní monolog, tak vás odkazuji na svá dvě videa o pokročilé analýze textu. Ale v podstatě vůbec poprvé slyšíme slovo od slova Geraltovy myšlenky. Cituji. Mám to ale příšerný úsměv, pomyslel si Geralt, sahaje po meči. A ta tvář? Jak se to ohavně mračím? Takhle tedy vypadám? Hrůza. No, konec citace. A opět, budete-li číst knihu znovu sami, schválně si dávíte pozor na to, jak bude tenhle úkaz neustále narůstat. Tedy, že v první knize znám jenom Geraltovy věmy. V počátečních povídkách druhé knihy, už z druhé ruky pomocí vyprávěného monologu zjišťujeme, co si protagonista myslí. No a s postupem času se budou jeho vnitřní monology rozrůstat, až na úroveň nějakých spíše filozofujících reflexí. To je, myslím, první zcela očividný znak toho, že kniha Meč osudu slouží jako můstek, přechodová fáze mezi povídkami a romány. Zároveň se ale jedná o předposlední povídku, která ještě může stát sama o sobě a nemá žádné zásadnější následky v rámci celkového narrativu celé té zaklínačské série. Tedy má s první knihou společné to, že nám představuje různá důležitá místa, postavy, rasy, pravidla světa, v němž se bude eventuálně odehrávat ta románová série. No a definitivní rozloučení s povídkovým žánrem představuje povídka Trochu se obětovat. I v ní totiž máme všechno to, co od Sapkovského známe a co od jeho povídek čekáme. Tedy v první řadě parodie na pohádku. V tomhle případě parodie na Malou morskou vílu opět Hanse Christiana Andersena. V první rovině tedy sledujeme námluvy mezi lidským knížetem a morskou vílou, kterým Geralt slouží jako překladatel. A mimochodem ani tady si nemůžu odpustit citaci Geraltova překladatelského umu. Myslím, že by se mnozí překladatelé mohli učit. Cituji. Co to řekl, zajímalo Šínas, tedy morskou vílu. Připlula blíže. Že nechce mít ocas. Tak mu řekni. Řekni mu, aby vyschl. Co říká? Říká, tlumočil zaklínač, že se máš jít utopit. Konec citace. Krásné. Morský tvor říká člověku, aby vyschnul.
Přeložíme to jako běž se utopit. Dokonale. A příběh je v tomhle případě o dost méně tragický a matoucí než u Andersena, mimochodem. Protože to prostě dopadne tak, že v souladu s názvem povídky se mořská víla trošku obětuje a nechá si narůst nohy, aniž by musela přijít ohlas a všechny ty ostatní peripetie, ke kterým dojde v původní verzi. Kromě toho ve vedlejší linii bojuje Geralt s mořskými příšerami. Samozřejmě je to celé trošku zamotanější, než jak to líčím. Zajímavější ale vedlejší linie s trubadurkou Essida Venn, zvanou Očko, tedy Marigoldovou konkurentkou i kamarádkou, která se navzdory poněkud utrápeným, trapeným začátkům nakonec milostně zblíží s Geraltem. A ještě se k povídce vrátíme podrobněji, ale chci začít tím, že řeknu něco málo o jejím konci. Kdy je problém s mořskou panou už vyřešený a Geralt, ta Essid, Očko a Marigold odjíždějí ze scény. A sice nakrátko spolu, ale Essid i Geralt vědí, že se nejsou souzeni a že šlo jen o bezvýznamný románek. A tady dojde hnedka ke dvěma, podle mě, zásadním věcem. První je ta, že se konečně v plné síle vyjeví to, že Marigold je ve skutečnosti výborný umělec. Jakkoliv je to tedy ještě vyjádřené hyperbolou, cituji, kránu, ještě za tmy, se k tábořišti přikradl zuřivý a hladový vlkodlak. Viděl ale, že je to Marigold. Tak chvíli poslouchal a pak šel svou cestou. Konec citace. A tohle bude mít v románech taky celkem důležitou roli. Tedy, že postupně začneme zjišťovat, že Marigold není jenom komická postava na odlehčení, ale že i on má v daném fikčním světě důležitou roli. A navzdory svým eskapádám milostného charakteru je to vzdělaný, vážený a vlastně i statečný člověk. A ono to bylo, myslím, dosud dané tím, že byl líčený spíš komicky, že opět vyprávění bylo vedené výhradně z Geraltova pohledu. S tím, že Geralt se očividně o Marigoldově básnictví nic moc dobrého nemyslí. Ale zkrátka, protože ho nedokáže ocenit. Nebo docenit. Jo, ta pasáž s vlkodlakem, ale už to nebylo pohledem Geralta. Ten spal. Ta náležela vypravěčovi. Jo, vypravěčovi, který ležel v tu chvíli mimo jakoukoliv postavu. Jo, a ten vypravěč očividně nahlíží ten svět objektivněji než Geralt. A zároveň tady v rámci jednoho odstavce ještě dojde hned k několika dalším různým narrativním postupům, které předznamenávají, jak už jsem zmiňoval, konečný přechod od povídkové k románové formě. Já vám teďka celý ten odstavec přečtu. Myslím, že je úplně ten nejzásadnější z celé knihy. Vy si to pak klidně stopněte a sami se nad tím zamyslete. A já vám pak povím, co všechno jsem tam našel. Nebo se aspoň domnívám, že jsem to našel. A odstavci předchází zmínka o tom, že Marigold skládal hodně přibarvenou baladu o lásce zaklínače a trubadurky. Cituji. Za několik let by Marigold mohl baladu změnit. Napsat, jak to bylo doopravdy. Ale neudělal to. Skutečný příběh by přece nikoho nedojel. Kdo by chtěl poslouchat příběh o tom, že se zaklínač a trubadurka rozloučili a už nikdy, ani jednou se neviděli. O tom, jak 4 roky na to, za epidemie zuřící ve Vizimě, Očko zemřela na Neštovice. O tom, jak i on, Marigold, vynesl na rukou z hranice, kde se spalovaly hromady mrtvých a pochovali daleko od města, v lese, samotnou a klidnou. A s ní 2 věci, o které je prosila. Její loutnu a její modrou perlu. Perlu, kterou nikdy nesnímala ze šíje. Konec citace. No a co se tady v tom kratičkém úseku stalo? Začnu tím nejméně důležitým, ale já osobně jsem při četbě Zaklínače vůbec poprvé pocítil skutečnou katarzi. Skutečné emoční vtažení do vyprávění. U předchozích povídek to byl přece jen spíš profesní zájem, pobavení nebo nějaké dojetí, o kterém jsem ale věděl, že je spíš uměle vyvolané. Tady jsem poprvé pocítil skutečnou empatii k vyprávěným postavám. Dále je zajímavé to, že se zde skutečně naplno projevuje nedůvěra vůči velkým příběhům. Snaha ukázat, že skutečný život funguje jinak než pohádky či balady. Jo, že je mnohem špinavější a prozaičtější. Čímž nemyslím jenom pohádky, kde všechno dobře dopadne a žijou šťastně až do smrti, ale i tragické příběhy, ve kterých je protagonistům obvykle dopřána nějaká epická, tragická smrt, či to Antigona nebo Roma, Julie nebo kdokoliv další. Tady prostě umře na mor. A kromě toho, že nedůvěra vůči velkým příběhům je očividně opět určujícím znakem postmodernismu, tak si zároveň ještě všimněte, že od této chvíle dál už opouštíme formát parodie na pohádky a rozehrává se vlastní a původní Geraltův příběh. Konečně už v téhle povídce tam byl příběh o malé mořské víle vsunutý celkem zbytečně. A tohle je dané i narrativní technikou tohle citovaného odstavce. Myslím ten přechod od povídky k románu. Kde v rámci povídek mělo vyprávění velice akční formát. Fokalizace byla téměř výhradně Geraltova. Vyprávěč byl v podstatě neviditelný, nijak moc na sebe neupozorňoval, většinou splýval s Geraltem. A viděli a věděli jsme jenom to, co viděl a věděl zaklínač. V tuhle chvíli, ale kromě toho, že už se začínají objevovat první Geraltovy vnitřní monology, tak zde vůbec poprvé vyprávěč zcela otevřeně přiznává svoji přítomnost a ukazuje svou vládu nad světem. Zná budoucnost postav, ví, co se stane za 4 roky, zná i jejich motivace. Nejde už jen o to, že by spíše v podobě metonymické kamery cestoval někde za Geraltovou hlavou.
No, jinými slovy, vypravěč zde poprvé vystupuje v roli vypravěče čistě románového. No, předznamenává, že se již nebude jednat jenom akční vyprávění relativně krátkých a událostmi nabitých povídek, ale že se začíná rozehrávat epický příběh, roztažený do různých časoprostorových rovin, zahrnující větší množství postav, které mají i vlastní hlubší psychologii, kterou my můžeme nahlížet, vnitřní monology, někdy i filozofující. A že to nejsou jenom efemérní pocity, které dodávají povídkám na rychlosti a spádu, jak to bylo především v první knize nebo na začátku druhé knihy. No. A ještě poslední věc, která podporuje tu moji tezi o tom, že Meč osudu má sloužit jako most mezi povídkami a romány. A to je opět něco, co souvisí s časoprostorovou výstavbou daného světa. A není to asi na první pohled patrné. Ale povídky v první knize byly poskládané podle mě úplně totálně halabala. Odehrávaly se na přeskáčku, skákali jsme z jedné části kontinentu na druhý, pohromadě nedrželo plnutí času, ale spíš nějaké motivy, které chtěl autor nejspíše představit. Ale v případě druhé knihy, především od třetí povídky dál, ale dochází k zásadní změně tempa. Protože zatímco hranice možností a střípek ledu se odehrávají na severu, někde v tom povisu nebo kde, a časově nejsou k době určené, tak povídky Věčný oheň a všechny následující už se odehrávají ve krátké časové následnosti a na velice malém prostoru. Můžete si buď teďka sami vygooglovat zaklínačovou mapu, případně pokud sledujete epizodu na YouTube, tak ji máte teďka na obrazovce. A na mapě vidíte, jak se mění prostor povídek z Meče osudu s výjimkou prvních dvou. Začínáme povídkou Věčný oheň. Ta se odehrává v Novigradu. No, v povídce Trošku se obětovat se posouváme spolu s Geraltem a Marigoldem po pobřeží na jeho západ, do přístavu Bremerward, jak vyslovuje. A odtud odjíždí Geralt proti proudu řeky Adalate směrem k lesu Brokilon, kde se bude odehrávat následující povídka, Meč osudu, a kde narazíme na cintránskou princeznu Ciri. A když už máte otevřenou tu mapu, tak si všimněte, že Cintra, odkud přišla Ciri, a Brokilon tvoří dva vrcholy trojuhelníku, jehož poslední vrchol tvoří Soden, kde vrcholí i kniha Meč osudu. Tedy, že Geralt a Ciri si nevědomky jedou naproti, vlastně v jednom trojuhelníku, a setkávají se v Brokilonu. Odkud se ještě nakrátko rozejdou vlastními směry opět, ale v poslední povídce se znovu setkávají poblíž Sodenského kopce, na dalším vrcholu toho trojuhelníku, který načali v první té povídce. A tady poslední povídku dělí od předchozích nějaké dva roky, to už trošku předbíhám. Ale prostě jsem chtěl upozornit na to, že dokonce i prostorová výstavba světa v tomhle vyprávění hraje nějakou úlohu, která je, myslím, podle mě na 100% záměrná. Jsem si naprosto jistý tím. Pomáhá nějak s interpretací celkového textu. Ale přesto čtenář musí sám pracovat na tom, aby je objevil. Není mu předkládaná polopaticky, ale opět zcela v postmoderním duchu je ukrytá pod povrchovou rovinou a hraje se čtenářem hru naschovávanou. A jakkoliv jsem si vědomý, že je to pořád jen nějaká moje subjektivní interpretace, jsem si fakt skoro jistý, že to přesně takhle bylo zamýšlené. Tedy, že druhá kniha začíná zrychlovat svůj pohyb časoprostorem. Že graduje směrem ke konci. Který zároveň tedy znamená i nový začátek. Že konec povídek značí začátek románu a ke gradaci nedochází jenom v rámci děje, ale i v rychlosti vyprávěného času a v rychlosti pohybu postav prostorem. Ale teda, ještě než se přesuneme k závěrečným dvěma povídkám, které už technicky spadají spíše do románové série, tak mám ještě pár poznámek k povídce Trošku se obětovat, které asi nejsou tak moc důležité, ale stojí podle mě za zmínku, prostě mě zaujaly. A první taková drobnost je to, že Geralt a Očko mají krátký dialog na pobřeží, který myslím celkem pěkně vystihuje archetypální ambivalentnost moře či oceánu, který je tedy na jednu stranu chápaný jako příležitost pro dobrodružství, symbol nějakých nepoznaných dálek, které čekají na objevení. Na druhé straně ale slouží jako strašák, někde na pozadí, jako neuchopitelný prostor a především jako nějaká zakázaná hranice, jako prostor, který není lidem dovoleno beztrestně narušovat. Určitě vás napadá spousta případů obou pólů. Dobrodružné romány kolonialistické éry, adorace poetistického exotismu, to na jedné straně, nebo Hemingway, Homer, Dante na straně druhé. Jo. Tedy cituji takový drobný archetypální dualismus přítomný v kratičkém dialogu Zaklínače a Trubadurky. Co ti připomíná moře, Geralte? Otázala se najednou. Neklid, odpověděl bez přemýšlení. A tobě, Esy, co tobě připomíná moře? Otázal se rychle, aby ukončil dohady o neklidu, který pociťoval. Věčný pohyb, odpověděla po chvíli. Změnu, hádanku, tajemství, něco, co nechápu, co bych mohla popsat tisíci způsoby, v tisících veršů, a přesto bych se nedobrala kořené skutečné podoby věci. Ano, nejspíš toto. Konec citace. A ještě poslední věc, která nejspíš stojí za zmínku a která trochu souvisí i s tím, že v téhle povídce poprvé vidíme Marigolda jako plný a životní charakter, nikoliv pouze jako zdroj humoru či
výsměšnou karikaturu básníků. A jde o to, že v téhle povídce se Geralt hned dvakrát ocitne na pomyslném Freudově gauči. Hned dvakrát mu postavy poskytnou jakýsi psychologický rozbor, profil jeho osobnosti. A jelikož psychologové v tomhle fikčním světě očividně neexistují, poskytnou mu ho právě Marigold a Essy, tedy básníka básnířka, zástupci stavu, který dlouho sloužil jako nejlepší a vlastně nejdůvěryhodnější zdroj odhalování lidských charakterů. Jakkoliv se očividně jednalo spíš o esenci lidského prožitku celkově, než o diagnózu konkrétních lidí, ale co už. A tedy nejprve začne Geralta diagnostikovat Marigold, který myslím celkem dobře odhalí jeho problém, který se s ním potáhne celou sérií. A sice, že zaklínač se chtě nechtě považuje za někoho výjimečného. I když to ale chápe převážně negativně. Tedy jakože je nějaký ten vyvrženec, mutant. Jenže problém je, že jsme si už v minulém díle ověřili, že on sám chodí téhle své pověstí naproti. Jo, úmyslně o sobě tvrdí, že nemá city, ale jen kodex. S tím žádně to není pravda. Někteří jste mi pak v komentářích psali, že dokonce i v první knize, když vysloví zákon překvapení a získá tak Ciri, že to nedělá proto, že by v zákon věřil, ale proto, aby opět jen podpořil to kliše o zaklínačích, kteří unášejí děti. A já s tím nesouhlasím. K tomu se vrátíme podrobně na konci, ale rozhodně je pravda, že Geralt je takový trošku bolestínek, který se vyžívá v tom, jak je hrozně jiný a nepochopený. A Marigold mu to tady celkem pěkně vmete do tváře. Cituji. Vím, v čem je tvůj problém, Geralte. Tobě se zdá, že jsi jiný. Ty se vlastně chlubíš svou odlišností, tím, co považuješ za nepřirozené. Ty se s tou tvou odlišností doslova vnucuješ a přitom nechápeš, že pro většinu střízlivě uvažujících lidí se nijak nelišíš od ostatních smrtelníků. A kéž by bylo více takových jako ty. Co na tom, že máš rychlejší reakce a zřítelnice se ti stahují a roztahují, takže ve tmě vidíš jako kočka. Že znáš nějaké ty čáry. Konec citace. Jo? Ale má pravdu, že jo? Tam, jako my se neustále setkáváme s lidmi, kteří jako chápou, že zaklínači nejsou nějak špatní. Dokonce dvakrát v téhle knize, Kalanté a potom ještě jeden ten kupec v poslední povídce, ten Jurga, tak oba dva vlastně říkají, že by neměli problém s tím, aby z jejich děti byl zaklínač. V případě Kalanté teda ona jenom dodá, že kdyby věděla, že tu že přežije zkoušku trav. Jo? Takže on fakt skutečně ten Geralt, myslím, se dost lituje. A bude to čím dál horší v těch románech. No ale v diagnoze pak pokračuje i Essy, která podobně jako Marigold nějak strhává Geraltovu masku. A nejedná se i o Geraltovu výjimečnost, ale konkrétně o to, že jak už víme, takže pouze předstírá absence emocí. A že to dělá proto, aby se mohl vyhýbat nějakým obtížným rozhodnutím. Cituji. Jsi citlivý, řekla tiše. V hloubi duše plné nepokoje. Tvoje kamenná tvář a chladný hlas mě nesplete. Jsi citlivý a tvoje citlivost ti teď káže bát se, že to, čemu by ses měl postavit s mečem v ruce, může mít svou pravdu. Může nad tebou mít morální převahu. Konec citace. A to už myslím stačí k povídce trošku se obětovat. Zbývají nám ještě dvě, plus tedy epilog. Takže předposlední povídka se jmenuje Meč osudu. A vzhledem k tomu, že je po ní pojmenovaná celá kniha, jedná se očividně o klíčový text. Jakkoliv to též můžeme říct taky o poslední povídce. Nicméně, jak už jsem říkal, obě poslední povídky už tvoří de facto přechod k románu. Tedy necháváme stranou formát relativně izolovaných povídek a rozehráváme osudy obou protagonistů románové série. A ještě mimochodem opět tady platí, stejně jako v první knížce, že ten název celé té knihy je trošku ošidný. Protože když se řekne Meč osudu, žánr fantasy, co si představíme, že Geralt musí najít nějaký kouzelný meč, který se jmenuje Meč osudu, aby mohl porazit nějakého silného nepřítele. Ne, že celý Meč osudu je slouží jen jako metafora i v tomhle světě. No, ale o co se zde tedy ve stručnosti jedná? No, Geralt, jak už jsem zmiňoval, tak Geralt dorazí do lesa, Brokylon, ve kterém ještě přežívají poslední driády. Podobně jako elfové žijí v podstatě v rezervaci a taky odtud se lidi pokouší vyhnat. No, kromě toho jsou driády v podstatě úplně zoufalé. Nemůžou se už rozmnožovat, spíše unášejí lidské holčičky a převychovávají je na driádí životní styl. A v téhle povídce už se vlastně nestane nic moc akčního. Stále ještě si Sapkovsky splní kvóty a zařadí tam souboj s příšerou a odkaz na pohádku. Oba je ale už jenom okrajové, jakoby z povinnosti. Nejdřív zabije Geralt v krátkém souboji nějakou lesní potvoru, potom mu jeden chlapík vypráví svůj příběh o tom, jak byl proměněný v ptáka a sestra mu šila košili z kopřiv. To je sedmero krkavců, tuším. Ale opět, je to tam vložené jenom jako anekdota. Nemá to žádný vliv na příběh. Zcela zásadní ale to, že se v lese Geralt již tedy podruhé setká s Cirillou, která tam utekla z nedalekého hradu, kde ji chtěli provdat za nějakého prince. Jak se to tak dělávalo. Co je ale zásadní, pokud jde o tuhle povídku. V první řadě opět nějaký dějový posun. Tedy druhé setkání Ciri a Geralta. A jelikož jsme v magickém světě, víme, že až třetí bude nějakým způsobem osudové. Dále to, že Geralt zde poprvé u Ciri prohlásí, že je to jeho dcera.
Čímž podle mě nějakým způsobem stvrzuje ten jejich svazek. Jde naproti osudu. I když tak to ještě nemyslí upřímně. Jo, říká to jen proto, aby ochránil v dané situaci. No a taky se zde objeví motto povídky i celé knihy. Tedy meč osudu má dvě ostří, jedním si ty. A jak jsem to pochopil já? A neříkám, že je to nezbytně správná interpretace. Že na internetech jsem našel spoustu jiných. Ale já to beru tak, že v tomhle fikčním světě má sice osud hrozně důležitou roli. Determinismus je tedy mocnější než v aktuálním světě. Nicméně i tak je nutné jít osudu naproti. Tedy je možné se mu vzepřít. Čímž zároveň osud ponechává svým objektům svobodnou vůli. A jakkoliv je očividně dílem osudu, že na sebe Geralt s Cirillou v lese narazili, protože to je mu až moc velká náhoda na to, aby to byla prostě jenom náhoda. Ovšem zároveň zde Ciri dostává od královny Driád na výběr. Tedy zda zůstane s nimi v lese a stane se Driádou, nebo půjde naproti svému osudu. Tedy meč osudu má dvě ostří, jedním z nich si ty. V téhle předposlední povídce jde Ciri osudu naproti. Stvrzuje, že s jeho plánem souhlasí a hlásí se ke Geraltovi. No a pokud jde o Geralta, ten učiní totéž až o povídku později. Pokud tedy nepočítáme to, že řekne, že Ciri je jeho dcera už tedy. A na úplném konci povídky, kdy Geralt předá Ciri jejímu vychovateli, Myšlovovi, tak Myšlov mu říká, cituji, zvláštní je to dítě a zvláštní je tvůj svazek s ním, který vznikl, když se dítě narodilo. Ještě jasněji? Prosím tě, Geralte, od okamžiku narození Ciri se přestalo počítat s tím, co chceš a co plánuješ. Nemá žádný význam, co nechceš a čeho se zříkáš. S tím se, to je snad jasné, už vůbec nepočítá. Nechápeš to? Konec citace. A já si myslím, že Myšlov prostě nemá pravdu. Že mu uniká to, že lidi nějak poznamenaní osudem musí svoji úlohu především sami potvrdit. Jo? Ostatně něco podobného znáte i z Harryho Pottera, že jo? Kde podobně funguje proroctví. Tedy, že Voldemort si sám vybere, že proroctví má na mysli Harryho. A sám tak stvrdí svůj osud. S tím, že kdyby to neudělal, proroctví by se prostě nenaplnilo. A stejně to myslím funguje i s Geraltem a s Cirillou. Tedy, že kdyby se oba dva nepřihlásili k tomu a nešli by tomu naproti, že by prostě ten osud jejich se nestal. Že prostě Cirilla by se nestala jeho dcerou. Ale tady jsem otevřený diskuzím, neříkám, že je to jediné správné čtení tohohle motivu. No a poslední povídka, ať už to trošku hrneme k závěru, protože mi dochází baterka v nahrávátku, tak opět již je de facto součástí románové série a jmenuje se Něco více. A kromě toho, že povídku řadí k románové sérii její děj, tak opět ten posun doplňují i narrativní techniky. Protože vůbec poprvé vidíme celou kapitolu, vyprávěnou očima jiné postavy než je Geralt. Očima tedy toho obchodníka Jurky. A Geralt toho obchodníka zachrání před Nekery a jelikož se očividně nepoučil, opět na ní aplikuje zákon překvapení. No, ve zbytku povídky pak Geralt jede na Jurgové voze a blouzní v horečkách, protože ti Nekeři ho při bitvě zranili. No a kromě toho, že se Geralt cestou setká se svou matkou, která ho vyléčí, tak podle mě důležitější ještě jsou analepse, chcete-li flashbacky, do Geraltovy minulosti, podávané tedy jako Geraltovy horečné halucinace. A v první z nich krátce vzpomíná na setkání s Yennefer, která mu očividně pod vlivem předpovědi Zlatého draka říká, že jsou si sice určeni osudem, ale prostě spolu nemůžou být, protože si tím ubližují. A opět, podle mě tady Yen dělá stejnou chybu jako Myšlov. Teda neuvědomuje si, že k tomu, aby byli spolu, jim prostě stačí, aby to oba skutečně chtěli. K čemuž pak samozřejmě i dojde. A je úplně jedno, že Zlatý drak jim tvrdil něco jiného. I když můžeme diskutovat o tom, proč to udělal, jestli se zmýlil, nebo mluvil v metaforách, nebo chtěl nějak motivovat, nebo já nevím co. Každopádně prostě Yennefer a Geralt žijou spolu a spoiler alert, zemřou spolu prostě v sobě v náručích. Mimochodem, pokud jste v divokém honu randili s Triss a ne s Yennefer, tak přijdete do zaklínačského pekla. To se prostě nedělá. Druhá analepse se pak týká Geraltovi druhé cesty do Centry, když je Ciri 6 let a Geralt si zde povídá s královnou Kalanté. A kromě toho, že se opět vrátíme ke zpochybňování velkých příběhů a ironizaci pohádek, moc pěkný monolog nebo dialog, která už ho nebudu číst, protože je hrozně dlouhý díl. Zásadně ale především to, co si spolu zaklínač s královnou říkají o zákonu překvapení. A tím se teda dostáváme k další věci, kterou mi napsalo více z vás, už si mi zmiňoval. Tedy psali jste mi, že Geralt zákon překvapení aplikoval poprvé čistě jen proto, že chtěl podpořit kliše o zaklínačích unášejících děti, aniž by na něj byl sám věřil. A já si myslím, že jste se možná psali pod vlivem tady toho rozhovoru. Geralta s Kalanté. Pokud ne, tak se omlouvám. Ale on tady Geralt skutečně dává Kalanté za pravdu v tom, že to celé bral jenom jako hru na náhodu. Tohle už musím odcitovat. Což pak všechny příběhy o zákonu překvapení jsou pouze legendy? Ano, všechny. Náhodu lze jen obtížně pokládat za osud. Jenže tohle podle mě naprosto nedává smysl. Protože v první knize, v povídce Otázka ceny, Geralt v první řadě sám na vlastní oči vidí, že zákon překvapení není žádný výmysl. Přímo před jeho očima se naplní to, že Paveta náleží dle zákonu překvapení prokletému Ježkovi.
a připadne mu. A co je podle mě ještě zásadnější, tak pokud mi něco hodně důležitého neuniklo, tak Geralt věděl, že Paveta je těhotná už tenkrát. Že ještě předtím, než vyslovil zákon překvapení, viděl Pavetu v tom jejím tranzu a věděl, že toho nejsou děti starší krve schopné, dokud nepřijdou o panenství. A tady dobře, Geralt možná nevěděl, že Paveta je těhotná, ale rozhodně věděl, že s Ježkem spala. Pokud je mi známo, v centře se kondomy nepoužívají, takže by bylo od Geralta naprosto praštěné použít v takovém případě zákon překvapení a spoléhat se na to, že Paveta těhotná není. Jako, podle mě on fakt jako chtěl vytvořit pouto mezi sebou a Pavetiným dítětem. Přijde mi, že prostě nedává naprosto smysl to, že to udělal jenom proto, aby podpořil pohádku o zlých bezcenných zaklínačích. No, ale nevím, možná mi něco uniká. Ale pojďme to skončit. Všichni víme, jak pojítka končí. Geralt dojede domů k Jurgovi s tím, že Jurga se jistý, že zákon překvapení u něj nebude fungovat, protože už se ženou nemůžou mít další děti. Dokonce mu nabízí se na dobrovolně, s tím, že by byl hrdý otec, kdyby byl z jeho syna zaklínač. Nicméně osud se jako vždy najde cestu a Jurga zjišťuje, že po dobu jeho nepřítomnosti si jeho žena adoptovala dceru s popelavými vlasy. Takže Geralt se konečně setkává s dcery, povídka končí, román začíná. A mimochodem opět, u poslední povídky jsem zmiňoval, že Ciri potvrdila svou úlohu už v tom lese Brokylonu, když jí dala na výběr královna Driad, a Geralt tedy učiní taky svoji volbu. A nikoliv nezbytně tím, že znovu vysloví zákon překvapení, ale tím, že si chce pro Ciri dojet do centry, když zjistí, že začala válka s Nilfgaardem. No a poslední povídka, to už je epilog, že jo. Jmenuje se to Něco končí, něco začíná a je to spíš taková komická hříčka. Nelze ji asi považovat za kánon, že tam dojde k událostem, které prostě víme z následujících románů, že se nemohly stát. No a epilog, který líčí svatbu Geralta a Yennefer, dcery už je dospělá zaklínačka. Setkáváme se zde s většinou postav, které se ke Geraltovi chovaly v povídkách nějak přátelsky. Tedy mimo jiné se Zlatým drakem, s Neneke, se zaklínači Eskelem a Vesemirem, s Měňavcem Dudu. Jediné, co mě zaujalo skutečně nějak strukturálně, bylo to, že dorazí i blavikenský Foyt, ten Cal Demain, o kterém víme, že Geralta z Blavikenu dost drsně vyhnal. Že v povídce menší zlo, že mu řekl, ať jde, už se nikdy nevrací. A to je, myslím, celkem nenápadné gesto smíření. Kromě toho je tu pár zmatených narážek na bretonské legendy, na krále Artuše, Percifala, krále Rybáře. Objeví se tu taky několik předpovědí týkajících se románu. Mimo jiné je zmíněná smrt Mestle a Bonharta. Ale ve výsledku jsem si epilog interpretoval spíš tak, že se jednalo o nějakou obdobu závěrečné děkovačky divadelních herců, jo, kdy se spolu na pódiu drží za ruce herci a uklánějí se a částečně se zbavují své identity té hrané postavy. Že mají sice ještě kostýmy a obvykle chodí v párech odpovídajících ději dramatu, nicméně už zároveň mají svoji vlastní lidskou identitu. Podobný princip má, myslím, povídka Něco končí, něco začíná. Tedy představovačka závěrečná. Nebo děkovačka. A tak tedy ještě k těm vašim komentářům z videa o posledním přání. No, takže tedy v první řadě Erata. Radek Štefan zcela správně upozornil na to, že narážka na dva meče je už původní povídce Zaklínač. Jsem si to nevšiml. A také na to, že Renfri nežila se sedmi trpaslíky, ale se sedmi gnomy. Dál jsem ještě spletl to, že želvý kámen má fungovat na zaklínače, nikoliv na strigu, jak jsem si to zapamatoval já. A hodně z vás pak psalo, že povídku Konec světa mají ze všech nejraději. A já si nemůžu pomoct, podle mě je vážně nejméně zajímavá ze všech. Ale je pravda, že čert je zábavná postava. Dále Trisranuncul se má správně vyslovat Trisranuncul. Zkrátka pozná, že jsem svého času učil latinu. Anonymní polský divák mi pak poskytl nesmírně zajímavý lingvistický náhled do jména zaklínačovy kobyly Klepny. S tím, že originální polské plotka znamená skutečně něco jako drbna, tedy klepna. A v češtině to ještě umocňuje to, že jméno klepna kromě drbny nějak evokuje taky, že jo, klapání koňských kopyt. Problém ale je, že v originále má být tedy plotka psaná s měkkým lo. Nebudu stračně pokoušet vyslovovat z úcty k polskému jazyku. Ale to má znamenat plotice, nebo metaforicky nějaký bezvýznamný člověk. Tedy nejspíš tím má být zdůrazněné to, že klepna není jenom jeden kůň, ale prostě jen jméno všech koní, které má zrovna Geralt v garáži. Jo, že jednotlivý kůň sám o sobě je bezvýznamný. Tak jako ta polská plotice. Jo. No, stálý divák Siebenzunden pak zcela správně upozornil na to, že zákon překvapení se objevuje také ve Verichovi, v pohádce Až opadá listí z dubu. A Lady Pihon zcela správně upozornila, že povídka Zaklínač, tedy ta ze Strigou, že to je variace na pohádku o spravedlivém Bohumilovi, od Boženy Němcové. A o té jsem já nikdy předtím neslyšel. Nebo jestli ano, jak jsem to úplně zapomněl. Nicméně jsem si ji tedy přečetl znova. A zkoušel jsem si o ní něco dohledat a zjistil jsem celkem zajímavé věci. V první řadě to, že je to snad nejvěrnější ze všech Sapkovského adaptací. Protože dcera krále, v tomhle v české verzi princezna Lidumila, skutečně zemře jako teenagerka a kvůli nějaké kletbě se mění v nestvůru, která v noci vylezá z rakve a zabíjí lidi.
No a statečný Bohumil skutečně musí kletbu, stejně jako Geralt, zlomit tak, že přečká noc v její kopce. A stejně jako Geralt se schová v rakvi a na její východ dokonce nakreslí znamení. No, ale další věc, další otázka je, kde se ta pohádka vzala? Tedy jestli je skutečně původně česká, nebo ji Němcová převzala ze zahraničí. Jak víme, že to dělala, že jo, s povídkami z Německa třeba. A jel jsem si tedy googlovat a zjistil jsem, že už se na tu otázku někdo přede mnou ptal. Na webu Zeptej se knihovny. A že knihovna odpověděla následovně. Cituji. Dobrý den. Souvislost pohádky Boženy Němcové, Spravedlivý Bohumil, s nějakou konkrétní pověstí určitého regionu se nám nepodařilo najít. A domníváme se, že možná ani není. Konec citace. No, ale zajímavé je, že Sapkovsky tu pohádku nejspíš nepřevzal od Němcové. Protože v roce 1852 vydal mě neznámý dosud polský básník a folklorista Roman Zmorský, vydal sbírku pohádek, jejíž součástí byly příběh nazvaný prostě Striga. Což znamená, že příběh o Spravedlivém Bohumilovi byl nejspíš společný polské i české lidové tvořivosti. Protože si úplně nemyslím, že by Zmorský měl potřebu zrovna tuhle pohádku přebírat od Němcové, nebo obráceně. Ani to moc nevychází časově. Protože sice nevím, do kterého vydání Němcová tuhle pohádku zařadila, to už bych se prostě musel hrabat vědeckou knihovnou a to se mi nechtělo. Ale ty svazky vycházely mezi lety 1845 až 1855, ve stejné době, kdy vyšly Zmorského pohádky polské. A oba na to museli samozřejmě nějaký čas pracovat, že jo. Neříkám, že jeden druhého absolutně nemohl inspirovat. Ale vzhledem k tomu, že Němcová hodně svých pohádek sbírala v severovýchodních Čechách, relativně blízko tedy hranicím s Polskem, tak bych spíš asi předpokládal, že se jednalo o pověst společnou českému i polskému folkloru. Nebo dejme tomu možná nějakému pohraničí, těžko říct. A ne, že by celá tato informace měla nějakou větší hodnotu, ale mě to prostě přišlo tak nějak celkově zajímavé. Chtěl jsem se o to s vámi podělit. No. A poslední věc z komentářů, kterou jsem chtěl nějak adresovat, mi bohužel jenom utkala v paměti. Mám samozřejmě napsané jména těch lidí, co psali komentáře, než bych si je pamatoval z paměti, ale zpětně jsem už nedohledal ten komentář. Takže autor ho, nebo autorka ho bych smazali, anebo ten komentář je ukrytý v nějakém delším komentáři, kde jsem ho už pak nenašel, nevím. Ale zkrátka někdo mě upozornil na to, že Zaklínač se neodehrává ve středověku, jak pořád říkám já, ale spíš v době renesance. A opět, o tohle hádám pravda. A já jsem řekl středověk hlavně proto, že obecně období renesance řadím spíš ke středověku. Už protože vlastně, že se táhla několik staletí a dejme tomu Dante Alighieri už prostě je renesanční spisovatel, i když žil v době, kdy u nás třeba ještě byl hluboký středověk, ale je to spíš moje terminologická nedbalost nebo lenost. Pravda ale je, že mě to přivedlo k jedné, nebo ještě k jednomu nápadu, na myslím celkem zajímavou interpretaci, protože když se řekne renesance, tedy konec středověku, tak minimálně z válečného hlediska došlo k tomu, historici mě prosím opravte, pokud zase řeknu nějakou nepřesnost, ale mám za to, že konec středověku znamenal taky konec jednak dvorské kultury, ale jednak i tedy rytířského stylu válčení. Tedy toho stylu, kdy bitvy vyhrávaly ty těžce obrněný rytíři na koních. Tady se očividně nabízí Cervantesův Don Quixote, který v podstatě tematizuje zánik dvorské či rytířské kultury. No a stejně tak Geralt v podstatě existuje ve světě, který ho podobně jako rytíře Dona Quixota považuje za relikt minulosti. Tedy žije v době, kdy mu různé postavy opakují, že zaklínači přestávají být potřeba. Dokonce si několikrát objeví fráze, že zaklínač je anachronické stvoření a tak podobně. Tedy, že Geralt je v podstatě jakási variace potulného rytíře, tulajícího se světem, který ho už vlastně ani moc nepotřebuje. Nebo si to aspoň část jeho obyvatel myslí. Ale tady chápu, že už je to hodně za vlasy přitažená interpretace. A vlastně ani nevím, jestli úplně souhlasím s tím, že ten svět je spíš renesanční než středověký. Přijde mi, že se tam znaky obou těch období dost mísí. Ale to už by bylo na samostatnou debatu. A opět, nejspíš ani, to není úplně důležité. Zkrátka ve světě Zaklínače se očividně nedělí přísně středověk a renesance, protože v reálném světě tam ten předěl, tam hrála roli hrozná spousta faktorů, které ve světě Zaklínače nejsou skutečné, že jo. Prostě už třeba monoteistické náboženství a tak, ale to je jedno, myslím, že už jsem to dneska napovídal dost. Takže slibuju, že žádný další Zaklínač už na potítku nebude na YouTube. Že ho budu dávat jenom na Hero Hero. A tak no, čekám další vaše komentáře. A jinak to znáte, jestli se vám video líbilo, nebo jste se něco nového dozvěděli, dejte like, odběr, sdílejte a komentujte. Sledujte naše sociální sítě, tedy Facebook a Instagram. Můžete i můj soukromý Instagram, pan Bulbasmaška, kde dávám svoje kresbičky. Nenápadně se mi taky rýsuje spolupráce s Jirkou Houskou, což je akademický malíř, který má vlastní YouTubeový kanál. Říkali jsme si, že bychom mohli společně udělat nějaké streamy. Napadlo nás zatím tak jako okrajově, že bychom mohli udělat obdobu tří úrovní vaření,
jak to dělá jeden YouTubeový kanál, nevím jestli Epicurious nebo který, že vám vždycky jeden recept má uvařit úplný amatér, zkušený domácí kuchtík a profík. Že bychom stejně tak si vzali nějaký motiv a namalovali bychom ho tři, tedy já jakožto totální amatér, VV jakožto zkušená zuškařka a Jirka jakožto akademický malíř. Že by bylo zajímavé sledovat, jak se ty techniky mění a jaké různé techniky používáme podle toho, na jaké jsme úrovni skillu. Ale tak no, to je zatím všechno ještě v jednání. A jinak teda ještě samozřejmě, pokud nás chcete podpořit, máme merch, máme Patreon, ale radši než Patreon choďte na Hero Hero, tam je to výhodnější pro všechny. A nevím, co ještě. Asi uděláme zase maturity na nečisto. Jako já vím, že zrovna na tenhle díl se maturanti nedívají, ale hodíme to pak na socky. Mě to docela bavilo, hrát si na pana profesora z gymnázia a zkoušet. Takže tak, mějte se pěkně a čau.